Při vaření nemusí jít vždy vše podle plánu. Help me. Ale když se pustí do pečení oblíbená britská televizní cukrářka Juliet Sear, její nadšení nezná mezí. Cute. Ať už jde o recept jednoduchý, slavnostní či neotřelý, hledá neustále nové nápady. A i pomoc se jí sem tam nabízí. Zázračné pečení s Juliet. Ve všední dny na TV Paprika.